Hej, co to je za zvuky tady? Co se děje? Hej, čau. Co chcete? Oh, tak to ne. Hej, co jsem udělal? Co mám za problém? Oh, to se mi nelíbí. Ne, nechte mě. Ne. Takhle jo, takhle. Jenom, ježišmarja, žádný inventář. Počkej, ohledla. Já jsem levej. Zdrhá do vody. Tak mě. Co jste zač? Co chcete? Jste jeden. Kde? Kolik vás to ještě je? Pojďte ven, ne? Nechcete? Tak já jdu dovnitř. Pojďte. Chcípni. Ne. Co děláte? Ne, jsem membejska, proč to takhle růžete? Slavej. To já budu. Chci ven? Pryč. Helna. Ne, vy jste mi zabili axolotla. Tak to pojď. Pojď. O, jsem levej. Tak jsem. Budete pas dát do baráku, jo? Jak se rabáci. Kamo! Jdete. Pojď ven. Ne, nebudeš to odpalovat. Nie, chcete fajtit, jo? Ne, to nedám. Půjdu pryč. Ne, nechci mě, co mě chcete? Co mě chceš? Ne, zase zdráš do baráku, ježišmarja. Ne, on fakt se stihl portnout. To je ten druhý. Až tady je jeden někde. Ne. Hele. Ano, tak. No to musím udělat rychlejc.
jsem levej. Co chcípni? Když mi řeknete, co chcete, tak vás nechám jít. Ok, tak ještě jeden. Pojď ven, ne? Jo. Kde? Je ten poslední. Ohla, creeper. Třeba perla. To si až vzal. Sem už techni. Nemůžu uřít rychlejc. To zase zdrhná. Kde? Konečně. Konečně zdechnul. Kámo, co to bylo? Co chtěli tady? Vole. Čau Kuba. Čau, co děláš? Jak máš? No, A nic, jdu se podívat. Co se ti stalo s domem? No, mám tady přiletěli jsem nějaký peďáci, nějaký cápci a prostě začali se dát banerie, začali mě zabíjet, já nevím vůbec jako co chtěli. Zabil jsem je, byli 3, ale jako se mi to vzalo zabrat. No a jako, co ty, jako, ty v pohodě, všechno potřebuješ ti pomoct? Ne, to byl nějaký capci, ne, nějaký ty vole capci, tak měli raidli baseku. Jo, tak to je blbý. Tak ti můžu jít pomoct toho sehnat nějaký materiál na novou, jestli chceš. Nebo ne. Jo, klidně pomůžu, jako, já stejně jako dám moc co dělat, já tady většinou jen sedím a když za mnou někdo chce pomoct, tak za mnou přijde, no a já to splním, no jinak jako nic nedělám moc. Takže když budeš, takže když si chceš pomoct, tak můžu ti pomoct. Jo, klidně. OK? To jsou nějaký luminanti, ty vole, dívej. Jo. A ten název. Tak počkej to. A jo, The Illuminates. Zajímavý. No tak asi můžem to letět najít nějaký věci, nebo jestli znáš někde tady nějaký sklad. Tady se mohli vykrást. Jo. Jo? A Takhle. já taky já nevím kudy. Takhle, tak. Kudy myslím. Tak tudy, OK. Okay. Já letím. Bylo se to ještě daleko. Nevím, ale už se tady vidím, Jo, to je ono, ta loď. Ty Magore, tady je nějaký celý město, nebo co to je? What? No, podívej. A jo? Co to Jsem si sakra? nikdy nevšiml. No dobrý, já tak ne, já jsem ještě v životě nebyl. Ta loď, to je ten sklad? Jo. Tak jo, tak jdeme.
To je trošku low budget, ale zase tady je hodně věcí, no. OK. Ale já nevím, kde jsou ty věci. What the hell? Co to je? Já nevím. Já taky nekal. Mně to připadá trošku, že tady někdo neměl ruce. Já jim to trošku spravím, budu hodnej. A to nepřemystil ten sklad, když tady nic není? Já nevím. Je to jako... Ale tam byly nějaké ty blbosti. Co je to na Wincharge? Tak zkus to, počkej si. No dobrý, tak nehraj si s tou tady. Pojď jdeme hledat to. A když to není tady, tak musí být někde jinde. Tady ještě mám tu loď. Tady nic není. Bylo někde jinde. Ale počkej. Tady to se trošku vypůjčíme. Tady to si nikdo nevšimne. OK. Jo. To by těch prostě všechny tady, no. Okay. Ty vole, nedraj bloky, tak to chci. Tady jdeme ještě vytěžit toto. OK. To já tady rozbil ten pod, nevadí. Nevadí. A on 2 netherite bloky. Já taky. Tak jdem, ale tak tady to je extrémně málo, tady mi to připadá, že mají víc. Ne? Že To musí mít víc. to ani velkou village. A tady jsou nějaký barely. Tady taky nic není. Fakt? No tak tady to musí být extrémně chudý. To by jinak nebyl sklad, to je trošku sus, To nemyslím. je ono. Tak počkej, pojď za mnou. Tady se pořizkujeme ještě tady ty další baráky. Jo, tak já jdu. Tamhle vidím nějaký malý stan. Tady myslím, tady to je dobrá budova. Jo? Jo, počkej. Jo, tak to je ono. Máš šalkry? Nemám bohužel. Helna. Tady ty trimen nepotřebuji. Já nemám nic v Ender chestce, ani. Ale protože ho nemáš ještě doplněný, protože tady jsou nějaký čestky ještě prázdný. Ale jako jsou dobře bohatý. Tak to potřebuješ z toho skladu. Můj bože. Ty mago, no tak počkej. Jako nějaký šalker, nemáš nějaký? Ale to je česka. Nemáš nějaký šalker v Ender chestce? Já ne, já ji mám úplně prázdnou. Hej, pozor, Kubo, tady jsou nějaký zápci. Hej, čau. Já radši se. Něco píše. Co píše? Já jsem nevím. Co píšeš? Odevzdejte věci a půjdete do vězení. No tak jako já nikam nejdu. Já si... Hele, dostám jump. Můj bože. OK. Yes. Zvedu a litru, když jdem ven. Jdem ven, jo? No, kde jsou? Kam zdrhli? Já nevím. Já nevidím. Já sám nevím. Jeden zdechnul, ale kde jsou ty ostatní? Já nevím. A tady máš šalky, počkej. Tak tady je velký hovno. Ale počkej, tady, jo, to jsou Počkej, jeden z nich, z toho jednoho, tak padla elitra. A jo. Počkej, tu chci. Yes? Víš, kolik stojí? Nevím, ale vím, že jsou vzácný. Jo, a teďka ještě, jak se tady na této serveru hodně, tak je to extrémně vzácný, že vejně. No, počkej, kde byla? Tady nevidím tady v tom. Helna, to. Kam ten má věcí, počkej, to hrabat, ona z ní asi nevypadla. O, helna, další pozor! Taká, ale tramejsů. Zvornej, ne? Fajn ti to. Je. Dobrý, tak GG plus asi tím na polem. Ještě tady je někdo. Ještě jeden má být naživu, ne? Tak Kubo se jim tady lutím prostě stav, jako to je jedno. Nelutí mi to. To je můj loot. Já ti pomáhám. Já ti pomáhám. Okay. Tady to je asi to. Počkej, to je kdo, kurva. Ani, co? Je tady zase někdo?
Já nevím. My vás nenutíme vůbec. Já, tady to nevidím. Já stejně. Já to nevím. Natočíme. Jo? Hej, ty máma. No prostě se trhají. O můj bože. No to z Wordy, ne? Kde? Tady je jeden. Oh hella. On animace. Jo. Wow, to totálně jdou. Můj taky. Tady nemají XP bohužel. Kamo, tady tak moucha. O můj bože. Otana. Neboj. Oh hella. Pojďte. Elytra Mace. Je to tak? Všichni. Hej, Jeden akuje. co jo? Tak to zabijem, tak tady se 3 kills. What the fuck? Se nějak laguje ten server. Čum. Čum. Hej, počkej, přesautoč, čum. Hej. Ty vole, capek mě 10krát víc. Oh hella. Dáje. Ten fall damage ještě nějak dává. Zdechnul. Kde jste? Jsem tady. Oh hella, tady je znova tenhle ten chápek. Já, sorry. Já ani nevím. Tady někdo, uvnitř v skladu. Tady viděl někdo. Kde je? Magura. Je tady nějaký secret. A jo? Fuck, Jo? tady tolik kluků. The hell? Co je? Já nevím, ale já bych jen šel radši. Já už taky. Oh, tady je někdo dole, pojď tam. Jo, jde tady dole? Jo. Kolik musím chápet, nebo? Pojď tam dolů, ne? Kuba, já nevidím, oni si někam zdechnou. Tady. Kde? Kde jste? Hej, Vnitř. uvnitř. Kam se letí? Já nevím. Už tady jsou karpety. Kam zdrhají pořád? Musí zdechnout tu, Já nevím. jak se chci zabít. Jeden chcípnul, ale ty ostatní jsou prostě nesmrtelní. Jo, no co používají, pane bože? Nějaké exploit určitě. Hej, nechce nám odsaď zdechnout. Tak asi, Já vím, ale tak asi hodil drejní. by se nějaký killstream, nevím. Jo. Co chce? Alko, baby. Bro, Fuck. se zdechnul. Kam zdrhaj, ale kam vás lítaj? Já nevím. U mě. Pojď na. Co tady hledá?
Tady v tom něco hledal v těch barelech. Tady je loot, kámo. Tady je strašně moc armoru. V některých barelech. Fakt? Jo? GG. Já nevím kde. Ale tak. Jak se tam mám dostat? Tady někdo letěl. Tady je jeden. A pojď svordy, ne? Pojď fightit. Bro, zdrhaj. Jeden nás zautočili a teď zdrhaj. Já mě prskla helma. Fakt jo. Jo. Au. Dechne. Musí zdechnout. Počkej, já se tady otevřu nějakou čestku. Kámo, tady jsou šalkry pro... Koukni se do toho. Pojď sem. Koukni se do těch čestek. Že? Do tyhle čestky. Nebo do nějakých koristilek čestek. Co? Kámo, ty jsou mega jako statný. Ale musíme zničit, kámo, jestli mají víc těchto lidí. Počkej, one shifty. Musíme tady odpálit. Počkej, to bude potřeba. Proč ještě potřebujeme tolik věcí? Ale tak já si Já to... to je diamond. No právě. Já to je diamond. Hej, co chceš? Abo... Se tím stavíme čas? Abych ho zabil. Já nevím. Já z těch šalků aspoň z některých vyberu elitry. Neodpaluj to, cut. Neodpaluj to. Okay. To bude prej, že ještě na video. To je jenom takový obstrahan. Takže to. Okay. Jenom takový naluk, chápeš? Kubos, já jsem nabral tady nějaký elitry. Tak já si nějaký vezmu tady do nich. Hej, co chtěj? No, to chceš, Co chceš? Vyhoď všechno, jinak zdechneš. Dělej. Vyhoď všechno, co máš, jinak zdechneš. Neho. Si uklidím ty elitry, které jsem tady nabral. Pojď vám, no. A proč? Po tebe. Abych ho zabil prostě. Proč ho nezabijeme? Protože tady můžu přijít další vojáky. Okej, běž. Jdeme. On zdrhá. Kam letí? To je zabít už. No zabít, sem. Trefka, hrana, já jsem... Ne, já jsem dostal. Prosím. Já vyhodím všechno. Tady všechno co mám. Prosím. Já to popnu, puste mě, prosím. Kamo. Za mnou, OK. Má TNTčko, ty svině. Brám! A nemůžu já? Pozdrhej. Já potřebuji popelečníka. Dobrý, chill. Hlášel samozřejmě. Dobrý, chill, tady máte můj spír. Chill. Stůj. Nebudu hrát na konce. Dobře. Tady máte, tady je všechno, co máte. Nech to je. Dobrý, prosím. Dobrý, tady je všechno. Prosím. Jdi pryč, ty svína, lítající.
Jsme to měli vybouchnout. Ok, dobrý. Za mnou, OK, jdeme. Já jdu, nemlatně. Co nemlatíš? Hoď, jídlo. Už mi dával litru. A já mám taky džus. Jo, my máme za ním letět, aha. Jo, protože já by nás Ne, zabil. Tady, Určitě ho vidím, pořád. ho vidím, já tím za ním. No, kam mám letět? Kde je tady? Já nevím, kde je. Jo, tady dole. Ne, Okay. zase je to vězení, jo. Tohle. A jo. Aha, jsem rychlejší než... Já Na mining petíka, ano. To už nebudu potřebovat, tu nestru jsem věděl. Random pediák, random blob, random blobec. Já budu nic. Nejdu. Ne, to mi nedostaneš jak. Já budu hrát s tím random pediák. Ne, dobrý, já prosím. Ničo, Spiderman. Kam mám jít? Co jsem teď Random blbec, to si... Jo, dobře, já jdu. Nejdu tam. Nebudu random pediák. Čo? Nemůžu nic ničit. Nej. Ne, já mám půl srdíčka. Čo, nebudu? Proč 14 zářej, tím jsme se zasloužili. Co? Oho. Boss. Jak se dostane ven? Tady nechci Nevím. zůstat do konce svého života. Hm. Ach jo.